Vážení diváci, vítejte u dalších glas Jana Podrouška. Pane Vrba, červená karta. Jak jste jistě pochopili, hlavním tématem posledního kola byly červené karty a taky hozené láhve do lidí. Nebo vlastně ne úplně do lidí. Takovou červenou jsem neviděl. Takhle Jindřich Trpišovský, trenér Slávy, okomentoval vyloučení Ayhama Aoussoua. A přiznejme si, kdo z nás takovou červenou viděl. Vezměme si ještě jinou statistiku. Je 16 červených karet po 5 uplynulých kolech. To je nejvíc za posledních 20 let. No a když budu padat takovýhle červený, to se není co divit. Ještě pod varem. Jestli slyšíte tlout srdce, je to to Standovo pro Slávy. Další góly, další famózní výkon, král indexu, to je Stanislav Tecl uplynulých 2 kol. A jestli slyšíte tloust ještě nějaké srdce, je to to moje pro Standu Tecla. Po našem gólu jsem vyhodil lahev na tribunu, ale nikoho jsem netrefil. Stejně, ale možná budu pozvaný k soudu. Pane Vrbo, jestli vás k tomu soudu opravdu pozvou, tak státnímu zástupci a předsedovi musíte říkat úplně to samý. Nic jsem nechtěl, nikdo tam nebyl, bylo to neúmyslný a tak dále. Vy už víte. No, jinak by to mohlo skončit nucenýma pracema, třeba v Baníku. Ono upřímně řečeno, on by si to zasloužil stejně jak nikdo jiný. A vy víte, pane Vrbo, kdo, že jo? Ladislav Almáši. Tam všichni jeho kamarádi padají na hřišti na hubu a on má furt bebíčko nějaký. Nerad lžu ani hráčům, ani veřejnosti. Dobrý, pane Veselý, dobrý, pěkně se vás ta Sparta lekla. Jenom tam nikde nevidím žádnou predikci na domácí mač s Dynamem. Tak čekáme. Plzeň je spokojená. Tím jsem chtěl končit. Tohle je kousek výroku Michala Bílka po vítězství v Budějovicích, ale přiznejme si, to krásně zapadá do celého plzeňského týdne. Máme tu Ligu mistrů, přijede Bayern, Barcelona, všichni jsme spokojení. Tak a po dvojité náloži, po vloženém kole a tom příštím víkendovým, zase na viděnou.